Zrovna jsem chtěla omluvit středu Milana, že jste se určitě těšili na velkého hluka, ale já středovi Milanovi, jak se říká, nepolezu do zelí a nebudu vykládat o indiánech, ale připravila jsem si jiný příběh. Tak jsem přemýšlela, co bych vám tak řekla. Ze života mám spoustu příběhů, ale hledala jsem taky na internetu. Ale dříve, než se dostanu k příběhu, tak se vás, děcka, zeptám. Už se vám někdy stalo, že jste něco, jak se říká, vymamlasili, vyléli, rozbili? Komu se to už stalo? Ruku nahoru. No, je vás většina. A těm, co se to ještě nestalo, tak se to určitě stane. A teď se zeptám dospělých. A zeptám se trošku jinak. Komu se to ještě v životě nestalo, že jste něco rozbili nebo vylili? Tak tobě se to určitě stane, co ještě mladý. Nedívejte se, všem se to stalo. Takže nejste v tom sami. A teď k tomu příběhu. Ten příběh se opravdu stal, protože ten příběh popisuje jedna maminka, která měla dcerušku a jmenovala se Valinka. A maminka jí říkala Valčo. No a jednou ta Valinka seděla tak u snídaně, maminka jí připravila něco dobrého a připravila jí také teplé kakao. Kdo má rád teplé kakao? Já taky. No, super. A ta Valinka si popíjela to teplé kakajíčko a nevím, co dělala, jako děti se ošíváte u snídaně a najednou taková řacha. A ta Valinka to kakao vylila. A rozbil se ten hrníček, který měla tak ráda. A co maminka? Co maminka? Co myslíte, co na to? Maminka přiběhla a říkala, Valčo, co jsi to provedla? Dívej se, sama si slítá, dívej se na tu zeď, kdo to bude malovat? Ty jsi ale mamlas. A tak jí okřičila a Valinka se tak sklouzla po té židličce a sklouzla se až na zem. A byla z toho smutná a tak začala sbírat ty střepy a začala rukávem utírat to mlíčko, to kakajíčko. No a co maminka? No samozřejmě. Co děláš? To se nedělá. Na to máme hadr. Mazej pro hadr. Tak Valinka šla pro hadr a tak to spolu s tou maminkou prostě nějak uklidili. Ta zeď samozřejmě zůstala flekatá. No a za pár dní maminka vařila polévku, nudlovou polévku. A na nudlové polévce, tam se totiž taky dává olej, že? Takže ji maminka pořádně omastila, tak tam plavaly takové ty kola od oleje. No a maminka jak to servírovala, jak to podávala ten oběd v takové skleněné míse? Co se stalo, děcka? Stala se nehoda. Prostě to mamince vypadlo. A taková rána. Co teď? To se rozbilo a maminka jenom sledovala, jak ty nudle pěkně po té stěně kloužou dolů s tím olejem. A Valinka přiběhla. Maminka samozřejmě byla z toho hrozně smutná, zůstala úplně stát. A Valinka přiběhla. Maminko, co se stalo? No a teď Valinka to viděla, jak ta maminka stojí, tak ji objala. Maminko, to bude dobrý, neboj se, já ti to pomůžu uklidit. A maminka se rozplakala, protože maminka si uvědomila, jak byla škaredá na tu holčičku, na tu Valinku, když rozbila ten hrneček, že? A v podstatě za to ta Valinka taky nemohla a maminka taky ne. Prostě takové nehody se stávají. A maminka si uvědomila, jak je někdy prostě rozčílená a přitom nemusí. No a ta Valinka říkala, viděla tu maminku, jak pláče, tak říká, maminko, neboj se, my budeme obědvat něco jiného. Hele, já vezmu housku, vezmu máslo, vezmu nůž, nějaký síreček a namažu to. A poobědváme prostě housku se sírem. To bude taky dobrý. No a tak, prostě to tak dopadlo, ten příběh. A tím jsem chtěla, děcka, říct, že i vy, jako děti, nám jste opravdu někdy obrovským příkladem v tom, že se dokážete vcítit do toho druhého člověka. A je to taky příběh pro nás, pro dospělé, že? Mně se to taky
hrozně krát, moc často se mi to stávalo, že jsem okřičila děti, jak byly malé. Teď už to je trošku zbytečné křičet, když jsou takový velcí. Ale když jsem děcka četla ten příběh, tak jsem si vzpomněla na svůj vlastní, který vám teď povykládám. Já jsem jednou chtěla udělat něco dobrého. Vy, co mě znáte, tak víte, že já péču koláče a vařím a jsem ráda v kuchyni a dělám samé dobrotky. A já jsem na internetu viděla takový obrázek, já vám ho tady ukážu. Je, počkej, ještě není ono. Já jsem chtěla udělat takové čokoládové košičky. Já to ukážu i na kameru, aby děti za kamerou viděli, ti, co sedí v obyváku, jo? Jsem chtěla udělat takové košičky a třeba dovnitř dát nějaké ovoce, šlehačku. A říkám, to bude super. A ten košiček vlastně taky můžeme spapat potom, že jo? No. A tak jsem si říkala, ale jak se to dělá? Tak jsem se podívala na internet, jak se to dělá. To se nafoukne balonek, podívejte se na ten obrázek. Nafoukne se balonek a namočí se do roztopené čokolády. Co jsem si říkala, tak to přece nemůže být tak složité. Tak jsem nafoukla balonek a roztopila jsem čokoládu. Jsem říkala, musí být moc té čokoládky, aby tam ten balonek se pořádně ponořil. Potom ta čokoládka totiž zaschne a vy ten balonek prasknete a zůstane taková krásná místička. Tak jsem se těšila, že budu mít dobrotku. Tak jsem ten balonek nafoukla a teďkom ho chci ponořit do té čokoládky. A co se stalo, děcka? Co myslíte? Jak jsem ten balonek vytahovala, a já jsem stala. Já jsem stala jak opařená, protože jsem byla já od čokolády, kuchyňská linka od čokolády, stěna, zem, všechno. Já jsem byla kropenatá, tak jsem jenom tak udělala jazyčkem a slízala jsem tu čokoládku aspoň ze svých rtů. Jenomže všichni, děcka, Sreda Sečmo, Sreda Milan, všichni to slyšeli, jak ten balonek prasknul a já jsem určitě něco utrousila u toho, já už nevím co. Tak všichni přiběhli a jak to uviděli, tak se začali strašně smát. A mě nezbývalo nic jiného, než se začít smát taky. A do dneška tam jsou trošku fleky, protože já jsem potom nožíkem škrábala a potom ještě ťupkala barvou, ještě týden jsem to barvou zamalovávala, aby to nebylo na té stěně vidět. Takže děcka, když se vám něco takového stane, nebuďte z toho moc smutní, protože když je to nehoda, tak se to prostě stává. A my jsme Pánu Bohu hrozně vděční za vás, kteří prostě se dokážete takhle vcítit, jak ta Valinka. Prostě ona nebyla naštvaná na tu maminku, ale prostě dokázala se vcítit a dokázala být taky smutná s tou maminkou a dokázala ji potěšit. Takže vy děti, nám jste mnohdy velkým příkladem pro nás dospělé. A my dospělí si z toho příběhu určitě taky vezmeme ponaučení a budeme ovládat své emoce, špatné emoce a vložíme tam ty dobré emoce, lásku a radost toho, že vás máme. Takže si můžete jít sednout.